Krásný den, milí diváci, vítejte u nejvýznamnější konstelací pro červenec 2024. S Richardem Stříbrným, naším dvorním astrologem, oblíbeným astrologem, když to u nás vítán, ahoj. Děkuji, Alžbětko, že jsi mě zase pozvala. Moc ráda. Doufám, že budu poslem spíš dobrých zpráv, že nevystraším no. diváky této to bohulibé televize. Ale marná sláva někdy je líb, někdy hůř, kdyby ty koncace byly pořád takové, pořád svítilo sluníčko, foukal mírný věcík, nic dramatického se nedělo, tak bychom tu zvlčili. Proto musí občas přijít nějaké bouřky a nějaké extrémy. A jaký bude mít léto? Ano, červenec. Jasně, já v obecně na to léto. Léto nejvíc podbarvuje v mundání astrologii vstup slunce do znamení. Raka K tomu došlo 20. června 2024 ve 2251 letního času. No a počítáno pro Prahu to potom poukazuje na dění v nejbližším čtvrtletí. Takový ten hrubý náhled. Mm -hmm. jo. No, musím říci, že by teoreticky hlavně červenec měl být vlhký a teplý. A u nás mundání astrologie rozhoduje o počasí čtvrtý dům, čtvrtý úsek toho klíčového horoskopu letního. No a tady ten čtvrtý dům je v mírném, venuši ovládaném znamení píka, pokračuje do bíženců, kde je Jupiter, planeta klasickou astrologii, nazývaná velkým štěstím. Čili vypadá to, že relativně úroda po těch jarních mrazech a extrémech by měla být relativně slušná. Ta příroda se u nás pamatuje na vládkyně Bíka Venuše, je v plodném vodním znamení raka spolu s Merkurem a Sluncem, trojkonjunkce, podpořená Marsem Bíku, takže předpokládám, že úrada i klima nebude až tak Dramatická, v průměru, když to s průměrem to čtvrtletí, samozřejmě mezi tím, jak budeme probírat červené, srpen, září, přijdou fičáky, ne že ne. Ale celkově se mi to líbí a myslím si, že celkově lid by mohl žít důstojně, protože to je ten čtvrtý dům, lid, a je to celkem v pohodě díky Jupiterovi. A spíš to bude plodné počasí, občas zaprší, občas teplíčko, takže plodiny budou růst a bude se to střídat se s horkým vzdušným vírem, protože tu je Jupiter expanzivní prvek v těch blížencích, takže občas přijdou fičálky, bouře, ale to je normální, celkově se mi to nezdá špatné. Na druhou stranu, ta distribuce vodních strážek, nemusí být úplně rovnoměrná, protože Saturn s Neptunem jsou v tom nejvíce vodním znamení ryb v napětí s Lunou ve Střelci, takže můžeme očekávat nějaké občasné bouře spojené s lokálníma záplavama a škodama na majetku, to je ten Neptun v druhém úseku, který vypovídá o majetku toho státu. No a je tu napětí se sluncem, Čili občasné nějaké záplavy přijít bohou. a v tom létě, jak bude okurková sezóna, tak se schutí vytáhne v nějakých bulvárních novinách milostné aféry nebo odklánění peněz našich politiků a čelních představitelů. To je Neptun v druhém domě, kvadrát, slunce, pátý dům. Nějaké aférky, ale to už patří k věci. Nějaké šachování, s cenama ropy, ropných derivátů, zemního plynu. To můžeme očekávat, ale to už v téhle době patří k folkloru. No to máš pravdu. Na zdravotní sféře v létě by lidé měli být opatrní při plavání z neznámých vodách. Bohužel tomu, komu uzraje karma, se může utopit. To je ten Saturn s Neptunem v rybách a dusí tu lunu ve střelci mm -hmm. a kvadrát její na slunce. Čili Občas se nám někdo může utopit, nebo dojde k znečištění vodních ploch a toků v létě, jo, nějaké senice to napadnou, jo, to je možné, nebo ekologická havárie, kdy někde uniknou do vodních ploch a toků nějaké škodliviny. Takže tomu může dojít, ale tím nechci říct, bude všechno špatně. Chraň Bůh, aby to tak nevyznělo, ale pojďme se podívat podrobněji na no. červenec. Jo. Čili, kdo chce vyrazit na dovolenou v červenci, tak doporučuji hned počátek. Jo, 1. až 12. pro celou planetu budou působit velmi pohodové koncelace. Dokonce obvykle straší vám tuhle dobu okolo toho 1. července, že bylo obrovské dopravní zácpy a, a takové věci. Ale tentokrát, když tu mám přímo na 1. července, na poledne, ten horoskop, protože je to pondělí, tak většina lidí vyrazí pátek, sobota, neděle, předtím, konec června. Takže ten první červenec sám, pro to, aby lidé vyrazili na dovolenou, je pohodový. Jo, jsou tu opravdu příjemné konstelace, dominuje tu vodní živel, slunce, Merkur, Venuše, Rák, Neptun, Saturn, Ryby, čili pro cesty k vodě, po vodě, pohodová koncelace. No, občas zajít na nějaké hrady, zámky, nebo vyrazit jí s dětma, příbuznýma. To je to propojení se znamením raka. Historie, rodina, zámky, hrady, archeologicky významné lokality. To je přímo příjemné a do toho ještě zemský bík. Dominuje tu ženská, vodní a zemská koncelace. Čili i mír by mohl, přál bych si to, protože jsem chci mír, <laughs> Takže bych si přál opravdu, aby došlo na moje slova, že tady zvítězí pohoda, rodinné vztahy, rodinná láska, láska k přírodě nad nějakou zlobou a nenávistí. To je velmi příjemný ten začátek července a v podstatě dva dní, tak to vidím, první dva týdny že? do zahraničí všude po planetě je. relativně, Nebudu ani dát brutální vedra, že to vypadá ano, tak, vypadá tak to, že bude příjemně. že bude takové vlahé počasí, mm. to vypadá docela příjemně. Mm -hmm. A občas si dá dobré jídlo, uvařit si něco nebo zajít si do restaurací, to je ten rak a pík, který jsou to propojená znamení, čo i ekonomika světová by měla dostávat relativně pozitivní impulzy. A na celé planetě 1. až 12. tu jsem si dal ty extrémy, červenec, jsem si vlastní rukou napsal, pohoda vhodné na cesty. No ale potom se přiženou pomyslná, mračná ještě u nás, specificky na českou republiku působící koncelace, taky 1. až 9. tu mám naznačeno pohoda. U nás první dekáda a ve světě prvního až 12. pohodové konstelace. Ale potom se přiženou pomyslná astrologická mračna, ale to je extrémně složitá konstelace, kdy mezi 14. a 17. červencem 2024 Mars dostihne na své poutě ekliptikou Urana na stupně ekliptiky 26. stupni, respektive 27., kde se nachází nebezpečná stálice zvaná Algol, před kterými astrologové už od minulých staletí strašili malé děti a křičeli Algol, hrůza, pan děsu co všechno může přijít. A ještě když tam jsou ti dva výtečníci Mars s Uranem na tom Algolu, tak to vytváří opravdu takovou třaskavou výbušnou směs. A navíc to mezi tím 14. A 17. červencem bude ještě Luna v opozičním štíru, v opozici na toho Marta, Urana i Algol. Čili tam stoupne napětí. Ale teď, aby to nevyznělo, že chci diváky vaší skvělé televize strašit. Chraň Bůh. Byly časy, tak před 20-30 lety, kdybych Měl z toho hrůzu dneska už ne. Dneska říkám pokorně, ten systém okolo nás je živý, a uzraje-li karma v určité lokalitě, tak opravdu se to může projevit pády letadel, hromadnými neštěstími, inicializaci válečných konfliktů nebo rozmíchávání, doutnajících válečných konfliktů, sahání po extrémních zbraních. To je, když je v tom ve hře člověk. Jo. Ale pak může být ve hře vyšší síly, říkejme příroda. A když je Mars s uranem, tak pohromadě ještě s tím Malgolem, tak to vytváří obrovskou akumulovanou energii, která, když se vymkne, vymkne spod kontroly, tak může dojít k všelijakým dramatickým dějům i v přírodě. Výbuchy sopek, Mm -hmm. Můžou přijít zemětřesení, podmorská zemětřesení, následným tsunami, cyklony extrémní s velkými škodami na majetku i na lidských životech. Ale zdůrazňuji, to je jenom potenciál, který v téhle koncelací dříme. Mm -hmm. Kdybych to bral mechanisticky, je tu tahle koncelace, je zlé, kozadují krev, jak říkáme, mysle za ní. <laughs> Tak... To by bylo mechanistické věštění. No, ale já říkám ne, je to test karmy. No, a o co tu jde? Co je bík? Bík je nejstabilnější zemské, venuší ovládané znamení, které by mělo preferovat klid, důstojnost, konzervativní hodnoty, ale když tam je uran s Marsem, ti konzervativní rozhodně nejsou, a ještě s tím algolem. Tak může dojít k nějakým velkým třeskům, jak v přírodě, tak ve společnosti. A protože Big souvisí s finančnictvím, může dojít k nějakým pokusům narušit bezpečnost internetového bankovnictví, může dojít všelijakým blackoutům, výpadkům bankovních, rozvodných počítačových sítí. No, a v přírodě cyklony, bouře, požáry, výbuchy, hmm. no, to je drama. Ale vy, diváci tohle bohulibé televize, cesty k sobě, zpětek klidně. Pro vás jako duchovní elitu národa to nemusí znamenat vůbec nic, no, protože vy si o tom dočtete někde v novinách nebo se podíváte na televizní noviny a tam uvidíte v určitých lokalitách nějaké nešťastníky, kteří zrovna jsou v epicentru, kde se to projeví, tahle dramatická koncensance. Čili ten, kdo je duchovně vyspělý, chovající se tu slušně, je pohodový, nikomu neškodí, má dobrou karmu, ten může klidně lehnout, klidně spát s čistým svědomím, toho se to netýká. Naštěstí ten systém okolo nás je živý a nemůžeme to brát mechanisticky. No a potom dál ještě 20. a 21. 22., když už jsem mu toho strašení, v července se Merkur velvu dostane do kvadrátu na urana v bíku, takže může dojít k nějakým potížím v letecké i železniční dopravě, nějaké zase požáry, výbuchy, blackouty, a tak dále. Čili teoreticky v tom týdnu mezi 14. a 21. červencem to napětí těch mundálních koncelací platných pro celou planetu je veliké. Čili můžete si naplánovat dovolenou, pak si zkuste naplánovat tu, ty cesty jindy, než mezi 14. a 21. červencem, protože předtím i potom ty koncelaci jsou klidnější. Celý třetí týden v červenci je takový e, ano, nejdivočejší. třetí týden v červenci je nejdivočejší, ale zdůrazňuji, když vyrazíte s lidmi, kteří mají pohodovou karmu a budete se chovat slušně, tak se o tom dočtete pouze v novinách nebo to uvidíte v televizi a vás se to netkne. Takových koncelací už jsme překonali v minulosti ano. mnoho a pořád ano. už jsme v těchto už trochu obnošenějších biologických skafandrech. Takže tohle berte v potaz no a je tu i pro Českou republiku, ani my nebudeme, v té druhé dekádě červencové závědří, že 10. až 12. července bude Mars dát uran, a Luna a republiky, čili také dramatické děje v přírodě i ve společnosti. Potom 15. 16. Mars kvadrát Saturn a dlouhodobě v tom červenci působí Uran kvadrat Saturn. Čili u nás tu nemusí být, zejména v té druhé dekádě červencové, nebo i pak na začátku té třetí dekády, úplně okurková sezóna, může tu být dramatické dění trošku neklid a napětí je pravděpodobné. Nicméně konec července, začátek srpna, tam už bude pravděpodobně olympiáda v Paříži a podobně, tam už snad přijde klid zbraní i klid v přírodě, takže by to mělo být pohodové. Čili podívejme se na to podrobněji, čili jak jsem říkal, ten začátek července ekliptikou bude postupovat v té první dekádě slunce poblíž Venuše v znamení raka, ideální pro cesty k přírodě, po vodě, k vodě, s návštěví příbuzných, hrady, zámky, archeologické lokality. To je pohodová taková lunárně venušinská citlivá koncelance. Mm -hmm. Potom okolo té půly července už tady vidíš, že Luna je ve štíru v opozici na tu výbušnou koncelanci Mars-Uran, Merkur je velvu, čili může dojít v určitých lokalitách na této planetě i k pokusům o převrat, organizovaným projevům nespokojenosti s vládnoucí garniturou. Dramatické děje v přírodě i ve společnosti, nějaké opravdu bouřlivější klima obrazně i doslova. Čili tam je napětí mezi živly veliké. Ve hře bude živel zejména. Ohnivý, zemský a díky Luně ve štíru i vodní. Takže to je trochu náročnější. Nicméně, na druhou stranu, ti z vás, kteří budou na dovolené, nemějte strach, to neznamená, že budou padat trakaře zrovna v lokalitě, kde budete. Venuše bude postupovat na své poutě ekliptikou spolu s Merkurem Lvem. Olev, to je, zná, jak známo, znamení z mužského úhlu pohledu preferuje módu z Vivendy, ženy víno zpěv, pro vás ženy muži víno zpěv. Takže bavit se, zábavy všeho druhu, Venuše s Merkurem ve Lvu, v té druhé dekádě, v harmonii s Jupiterem v Blížencích, čili zábava, to bude nuda, nebude na pořadu dne, lidé budou pařit, bavit se, schutí popědlivé nápoje, nebo sportovat, takže to neznamená, že samotná ta konjunkce Mars Uranu přinese po celé planetě nějaké děsivé děje. Chraň Bůh. Nicméně v určitých lokalitách, kde to uzraje, je možný i nějaký teroristický náhlý útok. Hmm. Že Třeba pokud to není nějaká falešná falešný údaj, tak u Bin Laden. Měl právě na Algolu Marse, jo, takže byl takový trochu dramatičnější a chtěl svrhnout ten establishment dramatickým, neúplně košer způsobem. No a potom ta třetí dekáda, červencová, tady už vidí slunce, už bude potom dál zvenušit, postupovat lvem. Jupiter z Marsem. Mars už opustí toho bíka, bude v Blížencích, čili mělo by panovat takové teplé a větrné počasí. Jo? A lidé zase se budou bavit, sportovat. V zdravotní sféře se vytvoří napětí pana Blíženci, čili pozor na střevní infekce na těch cestách a úrazy horních končetin. To je může člověk spadnout z kola někdo, protože ten Mars, to je, nebo když někdo bude hrát při tenis, tak si může uhnat tenisový loket. a ortopedi, kteří budou napravovat horní končetiny, klouby horních končetin, nebo pak Saturn v rybách, tu je v napětích, takže chodidla a kotníky. Čili doporučuju, přátelé, když budete popocházet někde po horách, nalitujte peněz za kvalitní obuv se zdravotníma vložkama, nepřetěžujte chodidla. Jo, a pozor, kdybyste jezdili přejišť na kole chráníče loktů, to chce bez zesporu. A bejte zásad správné hygieny, ten Merkur v paně může přinést třemní infekce. Jo, ale celkově bych řekl, že po té, co se přeženou ty výbušnější koncelance, vždycky přijde klid a mír. Jo. A berte to, přátelé, tak, že ty koncelance vytváří určité klima jo, v přírodě, že to je něco jako astrologické počasí. A někdy to počasí je pohoda, klídek, tabáček, někdy přijde hold to hřmění, hromy blesky. No a ty hromy blesky ale dopadnou jenom na toho, kdo nebude dobře chráněný. Mm -hmm. A pokládám řečníckou otázku, na kterou už dopředu tušíš odpověď, kdo je dobře chráněný proti nepřízni počasí. Ten, který má čisté svědomí a dobrou karmu, mm. Čili, jak tu schutí už spolu léta hovoříme, mm. už se známe by to léta a mám vás tu všechny rád, rád tu chodím. A vždycky říkám, že je lepší být dobrým a ne být dobrým se vyplácí. Čili ten, který je dobrý, ten otupí ostří těm dramatickým koncilancím a algol, nealgol, Mars, Uran, algol, klidně se projde přírodou a blesky budou šlehat někam jinam, než na něj. <laughs> no. Ale ten, který si myslí, jak to všechno lidově řečeno přečůrá, tím, že má hodně peněz a nějakých bodyguardů a všeho možného, no tak ten může náhodou vystrčit nos z domu a Trefí ho blesk, jo, odchod. Jo. Je vymístěn z těla. Jo, není úniku. Úniku je jedině tehdy, když pochopíme smysl těch koncelací, smysl té existence, že ten systém okolo nás je živý a nechce nás drtit a ničit, ale vychovávat. A když ti žánci, teď to sama víš, když no. ti žánci jsou slušní, svalekce skládají skladají senstí, tak co by se báli? Přesně tak to je. Čili když to shrnu, tak ty první dva týdny budou nejpohodovější v červenci. Ano. Bude taky nejpříjemnější počasí, ani vedro, ani, ani Já Bych to viděl. Prostředek, čili tak k tomu od nějakého 12. Týdny. Od 14. do 21. ten třetí týden je takový bouřlivější. A náročnější. Může. Náročnější. jo. A potom už ke konci, když přijde ten lvý čas, to zábava. Jo, nuda nebude na pořadu dne. Jo. A bude možná i taky trochu větší sucho a horko? Jo, celkově, když jsem se díval na ten novoroční horoskop, tak když už jsme tu mluvili o těch minulých eh, konstelacích, pro nás astrologii začíná nový rok 20. březnem, kdy Slunce dostoupí na své poutě ekliptikou Noberana. Takže ten loňský rok od 20. března 2023 do 20. března 2024 byl víc tady pro naši lokalitu vlhčí, než jsou teď ty koncelance. Ale jak jsem říkal, tento léto z toho vstupu slunce do znamení raka, bydle mého úsudku až tak zdrcujícím způsobem suchém být nemuselo. Mm -hmm. Čili předpokládám, že se to nějak stabilizuje zmírní. Konec konců, jak tu s chutí říkám, ta naše Česká republika je takový VIP salónek, většinou pro vyzrálejší duše. My ano. sice si tu občas, díky tomu poškozenému Neptunovi, příště občas trochu fetujeme, <laughs> jo, lžeme a, a intrikujeme a závídíme a žádlíme, ale jinak se tu zatím Musím to zaklepat, tolik nestřílí a nevraždí. Je to jenom v takové ústní rovině, jo, ty různé invektivy. Takže já předpokládám, že u nás to bude jenom ten zdvižený prst. Pozor, pacholci, vy jste sice v závětří v, v té české kotlině, na Moravě, na Veslesku, ale nemusí to trvat na věky, když zvrčíte a budete příliš přilívat olej do ohně křičet o válce a zabíjení spolublížních, tak můžete sami nakonec na to doplatit. Souhlasím. Když tě moc děkujeme. Těšíme se na srpen, protože v srpnu má nejvíce Čechů dovolenou a nejenom Češi, ale většinou Evropané, tak jsem zvědavá na tvoji předpověď. Každopádně užij si léto a myslím, že si užijeme úplně všichni a a, no, a těšíme se na příště. A to je jasný. Jdeme. Doufám, že se ve zdraví zase v těchto skafandrech sejdem. Určitě. A budeme pokračovat v naší misi. Určitě. Mějte se krásně a ať vám svítí šťastné hvězdy. Ano. <laughs> Naschledanou. Naschledanou.